Už jsem tady. Hezký dobrý večer vám všem, kteří sledujete televizi Barrandov. Zavolejte maminky, tetičky, babičky, všechny příbuzné. Za malou chvíli se sejdeme na Cibulce a pojďte se podívat, že to bude stát za to. Hele, já se tady vmísím do davu, tak tohle to je třeba Pepa Wagner. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, tohle je zatím tajemný Vincent Navrátil. Má slavnou maminku, kdo je jeho maminka? Neřeknu. Neřekne, on to možná ani neví. Tak pojďme se podívat dál. Ano, tohle to je Tereska Wagnerová. Dobrý večer. Ano, podívejte se. Hele, Ondřej Kepka právě přichází přirozeně. Dobrý večer. To je týda první ročník, damo. Teď ti to krásně. Sundávání saka. Počkej, ale ty jsi mě narazil. Nebuď křeči, prosím tě. Nebuď křeči, máš za sebou tady sklenici, ještě to rozlije. To je Otakar Brousek mladší. Dobrý den, kouří se tady někde? Všude, všude, seš u hasičů. Tak, za malou chvíli začínáme, típně, toto není zdraví. Tak, a tady jenom malinko mě mate Míša Dolinová. Míšo, já tě zdravím, ale ty jsi naším hostem až za týden. Ježi, za týden, no, tak já jsem se přišla na líčení, to trvá trošku díl, víš. A za týden bude připravená, ale jo, marketka je šikovná. Hele, v nejhorším to natočíme za 14 dní. No počkej, to já budu hotová, určitě za 10 dní, že jo? To budu hotová. Ano, za týden Míša Dolinová, ale ne dneska. Dneska se podíváme na to, jak se žije potomkům slavných. Tak, jdeme na to. Dobrý večer. To je krásný pohled do vyprodaného pražského divadla u hasičů. Zdravím vás doma u televizních obrazovek. Doufám, že i u vás doma je vyprodáno. Jsem rád, že jsme se opět po týdnu sešli tady na Cibulce. Určitě už se vám to taky někdy stalo, že jste se třeba dívali na televizi nebo jste přišli do divadla a tam vystupoval syn nebo dcera někoho slavného. A vy jste si tak jako podvědomě řekli, no jo, to se mu to zpívá nebo hraje, když má slavnou maminku nebo slavného tatínka, že jo, to se mu to chodí po té vyšlapané cestičce. Ale na druhou stranu, jestli tohleto chudák dítko by radši nebylo z nějaké chudé, prosté rodiny z malého města a samo si ten úspěch vyšlapalo, tak jako já, jo, a neříká si, proč já nejsem nějaký no-name, proč ti mý rodiče jsou slavní. Jak se žije talentovaným dětem slavných rodičů? To budu dneska zjišťovat. Dámy a pánové, přichází pan Otakar Brousek mladší. Jildo, ahoj. Dobrý večer. To se přivítaj, ahoj. Ahoj. Hezký dobrý večer. Čudo, jak se žije talentovaným dětem slavných rodičů? Možná bychom se mohli nejdřív zorientovat ve vaší rodině, protože já jsem zjistil zajímavou věc, že když už je v rodině někdo talentovaný, slavný a známý, není jedinej. Že se to tak jako dědí a ještě do toho oni si berou slavný, rozvádějí se slavnýma. Co ta vaše rodina, kdo tam všechno je? No my jsme taková mafie trošičku, že to by se dalo říct. Ano, ano. Protože tak tatínek, to je jasný. Ano, Otakar Brousek starý. Teď nedávno. O tobě se pořád říká mladší i v tomhle věku? Já jsem pořád mladší ještě. Jo. No ne, jsem mladší. Jsi mladší, táta, to je pravda. Teď on oslavil 89. Jo? 9 a 80. To klidně tleskejte, hle, to. To je krásný. A protože mě je pouhých 650, tak jsem pořád mladší. Mladší, no, o něco mladší jsem. Cucáček malý. No. Takže, to je tohle, cucáček, ano. Teďkon, táta si, když mě bylo 8 let, mě zemřela maminka, tak si vzal Luku ano. Rubanovičovou, což je moje macecha, já jí teda neříkám macecha, ale maceška. A to je baletka, bývalá baletka, solistka Národního divadla. Takže další kumštýřka. Ano. Sestra moje, která je také o pár let starší než já, tak ta vystudovala Damu a hrála divadlo a hraje ho doteď, třeba u Kalicha a tak. Takže to je další herečka. Sestra si vzala Láďu Potměšila. Ladislav Potměšil, toho určitě budete znát všichni. To je takový ty policajty hrál. Ano, ano, ano. A tyhle ty věci. Tak ty ho viděli spíš v hospodě, tyhle. Nebo v hospodě. No. Já taky. Ty chodíš do hospody? Ne, to byl takový seriál v televizi. Jo, tenhle ten myslíš. Já do hospody, já jsem o tom čet, že jsou hospody. No právě, já jsem se tě nedovedl představit. No jistě, já když vyjdu z čajovny, tak maximálně. Takže Ladislav Potměšil. Je tvůj teda švagr. Švagr, ano. Ano. Teďkon, můj syn vystudoval konzervatoř a je hercem a ano. Skladatelem. To je ten z Pelíšků. Z Pelíšků, ano. A ten si vzal za ženu Adélu Gondíkovou. Ano. Což je herečka. A sestra Dády Gondíka. A sestra Dády Gondíka. Ano. Ale oni se rozvedli a Ondra si vzal Aničku Remkovou. Jo.
To je dcera kosmonauta. Kosmonauta a báječný herečky Davidový. Ona se jmenovala Dcera. Čili tu měl ten remek za ženu. Ano, to je taky herečka. Jo, takže Romanový. My bychom dali dohromady už takový malej soubor. Včetně... Soubor i s kosmonautem. I s kosmonautem, mohli bychom vyletět někam. Ano. Možná, že by nás kritika někam postavila asi. Mimo země kouli. No počkej, čili Gagarin je... Gagarin, tehle, s tím nemám nic společného. Pan Vladimír Remek je tvůj vlastně teda spolutchán. Ano. To je hezký, spolutchán je pěkný. My jsme otcové, jakoby. Těch otcové dětí. Ano. Než se zase rozvedou a vemou si zase někoho slavnýho. Tjulda, malý chlapec, kdy jsi to zjistil, když jsi začal vyrůstat, že jako nejsi z úplně normální rodiny? V tom smyslu, že ti někdo říkal, hele, ty máš slavného tatínka, jo, a on byl v televizi. Kdy jsi to zaznamenal jako dítě? Já jsem to ani takhle jako nebral. Ne? Já jsem to nějak... Ne, nebral jsem to v potaz. Spíš to bylo tak, že já jsem furt byl u nějaký tetičky nebo babičky, protože táta neměl čas, že jo? Jasně. Pracoval pořád někde a já jsem se flákal po venkovech. Takže Roztoklady u Českého Brodu, Újezd nad Lesy. A je fakt, že jako možná brali na mě trošku ohled, no. Jako on je... On je brousek a z té Prahy, tak on bude jako taky na něj budeme hodný. On bude taky slavný. Jo, když přišla popularita, nebyla na obtíž to příjmení? Najednou říkali, hele, to je ten od Brouska, nebo teď by v tom nehrál, když mu to táta zařídil? To mi nikdy nepředhodil. Fakt ne? Ne. Možná, že samozřejmě ta cesta byla jakoby jednodušší, protože pochopitelně jako malej kluk jsem chodil třeba do rozhlasu. Takže mě znali režiséři, takže když jsem potom byl na konzervatoři, tak mě pochopitelně pan režisér Berger nebo Karel Weinlich, tak mě vzali do rozhlasu a já jsem začal dělat třeba ty skříně nejdřív, že jo, zvířata. No tam skříně, tam se začíná skřítky, když jsi byl malý. Ne, tam se začíná takhle jako. A jak se hraje v rozhlasu jako... skříň, prosím tě? No skříň různě. Já jsem stará skříň, jo, nebo takový, to hraješ dneska, ne? Nebo to si hrál tenkrát? No, jako... Už i tenkrát, čověče. Pak jsem začal přes zvířátka, víš? Ano. No. A já jsem teda neměl žádnou vtipnou historku, ale nejvtipnější měl Míša Pavlata, jak přišel taky takhle do rozhlasu jednou a nějak si to nepřečet, pohádka u Bergera. A pohádka viděl koník, že jo, takže narystoval, jedem, červená, jedem. Tak jsem tady, přiběhl jsem. A on, stop, Míšo, co to děláš? On říká, no dělám koníka, ale to je luční koník. Než se dostaneme hlouběji do toho, jak se žije talentovaným dětem, pozvu dalšího milého hosta, který k tomu má také co říct. Dámy a pánové, přichází pan Ondřej Kepka. Dobrý večer. Je to on. Ahoj. Ahoj. Tak je vítám. Hezký dobrý večer. Hele, slyším o to. Dneska zvolil zelenou barvu, posaď se u nás. Ondro, my se zorientujeme možná ve vaší rodině. Ano. Tak samozřejmě asi každý dobře ví, maminka Gabriela Vránová. Kdo ještě je ve vaší rodině? Tak vlastně i strejda, tatínek svým způsobem, povídej, koho vy tam máte? No, já když jsem vás tam poslouchal, tak vy to máte, to je seriál teda, to mám stručnější, u mě je to taková povídečka. Ale je to teda kvalita zase, víš, jako. Jakože oni jich mají hodně a nic moc. To si řekl ty. Jo, oni jich mají hodně, a ty ale tam u nás, směřoval. To si řekl ty. Kam šahneš, tam básník. Ne, to je pravda, že tak vlastně. Samozřejmě strýc Jaroslav. Kepka. Jo, Kepka, ano. A potom v podstatě ještě musíme k tomu dát mámininu sestru Miriam Vránovou, kterou si někteří diváci možná pamatují z let o 70. 80. hlavně tedy, kdy ona byla docela nastupující hvězda především Moravského divadla, hrála v Brně, první part vlastně v Činohře, Mahenově Činohře, a potom emigrovala do Spojených států a žije tam dodnes. Takže to je Miriam, no a já jako končím, už jako zase jako... No pojď, teta, slavná teta Alena Vránová, přece jako, to je sestra Gabriely Vránové. Ale to jste vyvraceli tisíckrát, mě se strašně... My jsme to byli v soutěži už dokonce, jako otázka to bylo. Vy jste byli v soutěži jako otázka? Ano, my jsme byli v soutěži, byla první fáma, která byla, že Jaroslav Kepka je můj otec. A je to tvůj strejda? To je můj strýc. To je první věc, já mám pocit, že už jsem to sám řekl tisíckrát. Jo, ale stejně prostě málo. Přijde někdo, málo, jo, stejně prostě někdo přijde s touhletou variantou. Dokonce jednou byl titulek Ondřej Kepka,
syn herce Jaroslava Kepky a ještě tam bylo napsáno, že jsem Kupka a že jsem člen Vinohradského divadla a že jsem synem Jaroslava Kepky z Vinohradského. Ano. Prostě asi šestky v jedný větě. Ano, že jsi dcera Aleny Vránové. Ano. Ano, ano. A co se týče Aleny Vránové, no tak tam už jako opravdu to, že jo, je leta snad vysvětleno, teda, že to není žádná vazba, že to je schoda men. Kdysi někdo mámě řekl, ano. Protože Alena začala svoji kariéru dříve a velice zamlada, že jo, a už vlastně, když máma začínala, tak Alena už byla slavná, pyšná princezna. A někdo se na mámu podíval a říkal, no teda, jmenovat se Vránová a podobat se na Brejchovou, to je strašná kombinace. Což v jisté době byla pravda, protože Jana Brejchová s mámou byly dosti si podobné v určitou dobu. Taky když jsem šel po chodníku, tak lidi říkali, třeba s tátou jsme šli trošku za mámou, jo. Tak lidi říkali, hele, hele, Brejchová, ne, to není Brejch, to je Vrán, víš, a takhle. Jo, jako. Takhle. No, jo, jak jsi to vnímal jako dítě? To, tak Tule to nějak nezjistil, že by pocházel ze zvláštní rodiny. Jak jsi to vnímal ty jako dítě? Ze zvláštní rodiny. Já jsem neříkal tady, nenormální. My jsme tady za takový exoty trošku. No, pro mě to. Určitě, já jsem z dělnický rodiny, kde nic, tu nic, ale víš, no, jako, víš, ty jsi začal vlastně být hodně brzo populární díky Arabele, takže přišla dřív ta popularita, ty jsi byl určitě populárnější svýho času než maminka přece, když běžela Arabela, ne? To bych asi netvrdil, protože to byla doba vlastně její velký jako chalupářů, FL věku a všeho, takže to bych si netroufal říct, ale byla, no, tehdy ten seriál, že jo, to bylo fenomén, který sledovalo, ta sledovanost byla, to byl, dneska by to byla jako zázrak pro každou televizi, jo, protože to byla téměř 100%, že jo. Já tě vidím a jihnu, protože Arabela, to je moje dětství, ty jsi tam byl tak sladký dítě, roztomilý, víš, a teď jde od... A teď tohle. Teď... Ale to... Teď jde... Děkuju ti. Já si myslím, že jsem to měl asi podobný v tom, že já jsem ze začátku, já jsem ještě před Arabelou už dělal nějaké věci v dabingu, v rádiu, už i v televizi a vnímal jsem tu práci, kterou jsem viděl doma, teda především u mámy a u strýce, jako, že to je normální. To je normální. Jo? Jako, že teprve... všichni takhle chodí večer do divadla, ano, a jsou, ano, v televizi. Naprosto běžný. Ne, já jsem... to nebereme jako nějakou zvláštnost. Ano, ano. A tím, že jsem to já začal dělat, tak jsem to považoval jako, že to je takový jako... Vlastně si do té školy ani moc nechodil, když si točil, takže si neměl kde. No, to jako byl trochu problém, rozvědět. Samozřejmě. To byl problém. A to jsi nějak doplnil to vzdělání potom, nebo ty si pořád točil? Ono to vypadá, že rejpu, ale já jsem jenom... Mě to správně zajímá, víš, jako... No, doplnil. Tak já se přiznám, že na té základce mi to docela šlo samo. Jo. Jo. Problémy přišly potom na střední škole, kde jsem šel na docela tehdy našlapané gymnázium Jana Nerudy, které bylo velmi jakože vyhlášené, že jako složité a těžké a tak dále. Přišla první pětka, to bylo z francouzského diktátu, pak z ruského, pak z českého. Já jsem s tím psaným projevem trošku jako slabší. Jo, tak já dokážu napsat jiní s dvěma n třeba. Jiní s dvěma n? Ano, ano, mě tak zblbli v té gramatice, že já jsem psal jiní s dvěma n, jo. A to je normální. Zoologická jsem napsal 3 o třeba. Já jsem se naučil i v diktátech slova měnit, což bylo bezvaný, protože jo, se mi tvořila se mi slovní zásoba. Ano, když nevím, jak to napíšu, tak jo, musím najít. Napíšu něco jiného. Rozuměl tomu, pochopil to. Ne? A ve slově pochopil to, tam už jenom blbec napíše tvrdý. No jistě, no. Samozřejmě. No. Dnes se ještě dozvíte, jak režíruje Ondřej Kepka svou maminku. Paní Vránová, prosím vás, byla byste tak hodná, mohla byste se pohnout. Jistě, pane Kepko. Ano, ano, pane Kepko. A rozpleteme záhadu matek dětí Karla Wagnera. Moje maminka přišla ještě před Terezinou maminkou. Ne, pozor, vy by v tom dělali. A jaký potom... je možný, že vy máte vy tři tu maminku a Pepa je starší než ty? Zůstaňte s námi až do konce. Mně tě bylo líto, když jsem byl malej. Jo. Já jsem tě strašně litoval. Určitě ti to řekla celá řada lidí, jo. Ale samozřejmě, když běželo mi všichni školou povinní. A s tvojí maminkou jsme si tady o tom povídali. Jo? Učitelka Hajská. Já jsem říkal, tenhle ten kluk, on má doma tu Hajskou. To je něco strašné. A pak jsem viděl majora Zemana, jak tvoje maminka kradla ty lísky na Smíchovském nádraží. A to mi tě bylo dvakrát líto a držel jsem palce majoru Zemanovi, že ji očistil, že to nekradla ona. Ty máš štěstí, že tu ta máma dneska není. Teda. No, ta by mi dala. A nebo co jsem miloval inscenaci, jak to bylo, Tetička? Jak jsi byl malinký, tam byla taky... Ta byla moje první, no. Právě. Ta byla tvoje první. No. No vidíš, já to viděl. Jo, no, to jsi byl už na světě. Ne, to dávali teďka nedávno v cyklu pro pamětníky. Dámy a pánové, podíváme se do další rodiny a budeme tak jako omlazovat malinko. Ano. Mimochodem, já jsem moc rád, že jste vy dva dorazili, protože kdybyste nepřišli, tak jsem tady na jevišti dneska nejstarší.
Ano. Což se mi běžně nestává. Teda. To ne. Ale čím dál se ti to bude víc stávat? Jo, Já to znám. Jo? No dlouho jsi nejmladší, ukazují tě jako atrakci, pak je chvíli ticho. Ticho, ano. A pak najednou je tohle, že jo? A najednou je z tebe Luba Skořepová. Dámy a pánové, přicházejí Tereza a Josef Wagnerovi. Ahoj, Terezko. Ahoj. Ahoj. Nazdar, Pepo. Ahoj, ahoj. Ano, to je pan Brousek, to je pan Kepka, to je pan Brousek, to je pan Kepka. Posaďte se u nás, tak u vás se můžu zeptat, kdy vy jste se narodili? Teresko, tebe se na to ještě můžu ptát. Jsi porevoluční, že jo? Nelhá ano, se. Já jsem ročník 92. Krás. To je krás. Ty, Pepo? Já jsem starší. Jsem 90. Ne, tak to už je, tak to se posaď u nás, to už je opravdu starší člověk. Určitě jste pochopili, tatínek Karel Wagner. Maminku si u vás netroufnu říct, protože já jsem několikrát se snažil i před tím dneškem proniknout do tajů vaší rodiny. Tady je to jednoduchý, jo, i když u Brousku malinko zamotanější. U vás teda jsem úplně mimo, protože vás je 6 sourozenců, je to tak? A na těch 6 sourozenců tatínek Karel kolik spotřeboval maminek? Říká 3. Jo. Co se týče maminek, tak je to velmi jednoduché. No, a myslím si, že ti to vysvětlím je konečně. Je vás 6. Ano. Konečně si v tom taky udělám. Takže nejstarší z bratrů je Karel. Karel, ano. A toho tatínek má s Želkou, což je Slovenka. Ano. A to je ten Karel, který, pište si, nekoukejte to, já si pak vás budu zkoušet, bude diktát z toho. A to je ten, který si vzal... Simonku Krajnovou. Čili Simona Krajnová je vaše teta. Ne, švagrová. Ne, švagrová. Ano, já švagrová. Vás jenom zkouším, jestli a dáváte už to máš, pozor. Už to máš bordel, a to ano, jsme na začátku. Je to vaše, to jsme na začátku. Čili Karel nejstarší, švagrová, Simona ano. Krajnová. Ano. Další je... Další je Jakub. Rybář. Ano. Ano. A ten je s maminkou Monikou. To je jiná maminka, než je Karla. A to je moje maminka a maminka Barunky, takže my jsme 3. Jakub Rybář, já a Barunka. Ano, čili to je takový jako střed kariéry Karla Wagnera. Ano. Ano. A pak přichází nová maminka. A pak je maminka Pepi. No, moje maminka přišla ještě před Terezinou maminkou. Ne, pozor, vy by v tom... Jaký potom... je možný, že vy máte vy 3 tu maminku a Pepa je starší než ty? To znamená, že tvoje maminka přišla v éře tvé maminky? Moje maminka měla Jakuba. Ano. A pak jsme byli de facto my simultánně. Já jenom o 2 roky dřív. No tak nějak, nebo kolik je vlastně? S různýma maminkama. Simultánně nebo paralelně? Simultánně, no paralel, tak jako to je pořád, hej, mistře basu, holky z naší školky a pak tohleto. To znamená, že ty maminky byly paralelní, ale pak se tedy oddělili. A ty jsi teda jedinej s tou maminkou tvojí? Ne. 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 Byl jsem já, potom byla Tereza ano. A potom je zase jakoby moje čistě moje sestra Anička. Anička. A pak zase... A pak ještě Barunka. Tam se přebíhalo hodně, no že jo? No to snad ani netleskejte. Tohle se nedělo ani u Brousků. Ale zase na druhou stranu všechny Vánoce byly na obou stranách. Nepletou se mu ty dárky, Teresko, že rozbalíš balíček, tam je sada slipů třeba, víš, jako, nebo to jako, víš, jako... Ne... On většinou pověří maminky, aby koupili dárky. Jo, on pověří všechny maminky, svolá je, řekne, co mají koupit. Ale to je úžasný, tak pro leckoho asi je to nepochopitelný, ale funguje to teda, jako jde to? Scházíte se? Já musím, se za sebe, já musím za sebe říct, že na to, kolik nás je, tak jsme vždycky měli všechno, co jsme potřebovali. Vždycky jsme měli tu podporu, ale my jsme de facto s Pepou, jsme se asi do 18 skoro nevídali a pak jsme se vlastně potkali až v divadle jako milenci Kozeta a Marius v muzikálu Les Misérables Vídníci. A chlubí se táta, když něco třeba napsal nebo natočil, řekl, hele, pojď si to poslechnout, to se mi povedlo, tohle to jako je úspěšná písnička, nebo k tomuhle filmu se mi podařila hudba? No musíme. Jo? No, musíme všechno pilně poslouchat. Jo? Jo, ale zase je táta chválící zase na druhou stranu, když se něco povede, a nebo třeba máte pocit, že se povede koncert a přijde táta, řekne, tam si byla o půl tónu níž, jako všechno špatně. Já jsem třeba strašně ráda, když táta pochválí, protože když táta pochválí, tak už to něco znamená. Nepochválí jen tak za nic. Co? A třeba mě strašně potěšilo, že se ke mně doneslo, že třeba říká se, že chlapi nepláčou. Ano. A že mu i při Vídnících ukápla slza, když jsme spolu hráli
Tak to bylo hezký. A Bůh ví, na co myslel. Na ty maminky. Na ty maminky si říkal, ježiš, blíží se Vánoce, zase jako jsi říkal, kamper. Ne, tak v Bítnicích jste úžasný, samozřejmě. Co vy, chválící byli a jsou rodičové, do dneška sledují, co děláte a dočkáte se chválit, Juldo? Dočkáme. Jo? Táta třeba zavolá, říká, já jsem tě poslouchal, v rozhlase si čet něco, no, a dělal jsi to je moc hezky, to si udělal krásně. Tak to mám samozřejmě radost. Co ty s maminkou? Obsadil jsi někdy třeba maminku jako režisér? Obsadil párkrát. Ono se všeobecně myslí, že víckrát. Mockrát to nebylo. Mě to učil Boris Rezner na Damu, že prostě vztahy, a to v jeho případě bylo hodně podstatný, vztahy do práce prostě nepatří. Jo? A naopak to mají ty lidi, by měli mít o fous jakoby drsnější. Jo, aby se ukázal, právě, že ji nenadržuješ. No, protože samozřejmě, že jo, speciálně jakoby, varianta syn, matka je velmi nejtěžší. Jo, protože jo. Všichni zatím vidí všechno, jenom ne dva kolegy. Jasně. Nebo jo, všechny maminka, jo, úsměv a tohle. Jo, takže to se musí velmi, a máma to má velmi drsný, musím říct, teda, jako, že já jsem opravdu velký kritik. Fakt, jo. Počkej, a ty říkáš mami, prosím tě. Ne, žádný mami. Paní Bránová. Mami. To nemůžeš už je špatný, mami? No tak mami, to už vypadá divně, teto, Karliku, rozumíš, to nejde jako. Jsi obsadil, jen říká, strejdo, ty to hraješ, výborně, mami, ty znova, prosím tě. Jako, no, jo. Právě. Pan spálený, dobrý. Ale jinak, prosím, my si říkáme, mě... Gáby Ondro si říkáme. Jo. No, a jak ty říkáš, ty říkáš, když něco Gáby, uděláš špatně, řekneš? Gáby, to udělej tohle normálně, jako kdyby tam a byla ty Gáši, neříkáš paní Vr... Gáby. Gáby, no ne, no tak to zase jako, aby jsme si hráli divadlo, že paní Vránová, prosím vás, byla byste tak hodná, mohla byste se pohnout. Jistě, pane Kepko. Ano, ano. Pane Kepko. No a jak se říká mámě připomínka? Přeci jenom je lepší, když to je cizí herečka, tak si můžeš dovolit a řekneš jako... Je to lepší. Je to Gáby, prosím tě, mohla bys to udělat úplně jinak? Ona má nevýhodu, že já ji dokonale znám a vím, čeho je schopná, kde má, jako kde vím, že by to šlo ještě takhle líp a takhle, což u jiných herců třeba nevím, jo, až tak, jo. Takže to má nevýhodu, jo, že vím přesně a ona teda úžasně reaguje, jako. Ona vletí do něčeho prostě... Jo, ale úžasně reaguje, ona je v tomhle tom ohromná, jakoby ta komunikace režisér herečka. Jo, okamžitě se dovede přeorientovat na tu příležitost. Pochopil jsem, že maminka se dívá teď, jako že takhle ano, mluvíš ano. Krásně, ano. Děkuji ti. Ano, taky zdravíme i Gáby a Karla Wagnera a pana Brouska. Všechny my si tady tak povídáme. Ne, my jsme se jednou sešli, co by dva dabéři u jednoho filmu. Ano. A představ si, to bylo šílený. My jsme dabovali syna matku, to tak ano. Vymyslel ten režisér, jako já syn, ona matku. Já byl právník. Ona zabila moji ženu v tom filmu. Já ji jako právník zastupoval. Jo. Prohráli jsme to. Ona dostala trest smrti a film končil tím, že čekáme před plynovou komorou. Jo. Dovedeš si to představit? To je hezký film. To musel... Tři dny, to bylo něco tak šíleného, protože to byl takový ten doják typický americký. Jo. A prostě my jsme úplně, já jsem zažil poprvé takový to, že jsem byl úplně, víš, jako na plech. Jako. Vyšťabenej. Absolutně, to bylo tak něco šíleného, nám se to tak propojilo. Jo. A my jsme se dostali do toho, do té situace, jako syn s matkou. Jo. Hrůza. O co se vyříkali tak... spoustu věcí v tom dabingu zase, že jo? To, no tak jasně. Lukáš Lavica, ten byl jednou milencem svý maminky. Dabingu. Já sestry zase, no. Jo, ty jsi. Milenec sestry, no, tady jsou milenci, sourozenci, hele. Dabingu, samozřejmě. V těch rodinách, podívejte dabingu, se. Dabingu, pane Cibulku. Já jsem to pochopil, rozumím. Ale stejně se tam musíte cicmat, ne? Jako, nebo jak to dabingu, tady... ne. No, tak... Teď jsem si vzpomněl, že když jsem poprvé daboval, tak s tatínkem pochopitelně. Ano. Tak to k tomu došlo. A v takovém starém studiu v Michli to bylo. A táta říkal, nic, neboj se. Jo, já tady budu takhle a vždycky takhle na tebe klepnu. Jasně. Takhle na tu ruku a začni hezky. A tak mě uklidňovali jako. A tenkrát se to zkoušelo, že jo, takže my jsme si to vyzkoušeli. Režisér řekl, ano, můžeme, červená, jedeme. Já jsem to všechno řekl a táta poslední větu zvoral. Táta, který mluvil vždycky úplně. Já říkám, co se stalo. A on, no nech toho být. On měl za mě trému, mě to pak došlo, že jo. Na Cibulce dnes ještě uvidíte, zdavý syn Veroniky Žilkové, kdy se narodila. 16.10., protože měla včera narozeniny. Neměla včera narozeniny. Měla včera narozeniny. Neměla včera narozeniny. A řeč bude také o bezbolestné výuce herectví. Ona jak ležela na té zemi, tak říkala, teď to řekni. A on říkala, dneska ráno jsem měl, Zůstaňte na Cibulce až do konce.
Řekl vám někdy někdo, no jo, Wagner, bo teď by nehrál v tom muzikálu, toho tam dohodil táta a ty ježiš, ten jim to zařídil. Setkali jste se někdy s tímhletím, že ani vás třeba neviděli hrát a zpívat a řekli si, no jo, Wagner, bo je táta zapracoval. Já když jsem se dostal do prvního muzikálu, to mi bylo 9 let, byl to muzikál od Karla Svobody, Monte Cristo, tak táta vůbec nechtěl, abych do toho divadla šel, abych začal hrát v tom muzikálu, protože se bál, jako jak to vemu, jak mi, no to co, prostředí co se stane. Je hrozný. No, samozřejmě, no. Já nevím, co mi na tom prostředí vadilo, mně se tam líbilo, ale líbí se mi tam dotečka. Takže, ale je pravda, že tu trému přebrává na sebe. Přebírá, jasně. Přebírá na sebe, to je to slovo, ta čeština, no. No, nepřebrává, je taky já jsem, hezký. Já jsem poslouchal, co pan Kepka tady říkal. Ty jsi taky o té češtině. Ne, mně se stávala taková výborná věc na střední. Na hodině češtiny. Já mám takovou docela dobrou tu fotopaměť, nebo jak se tomu ano, říká, fotografickou paměť, že si spíš pamatuju, že když něco vidím. A já jsem se takhle jsem se naučil vyjmenovaný slova. A třeba jsem si pamatoval, že slyšet je tvrdý i a že je tam takhle nakreslený ucho a do toho ucha jdou takhle vlny toho zvuku a tak je tam prostě tvrdý i. No a mně se stalo v hlavě to, že se mi z ucha stalo oko, ty vlny tam zůstaly, ne, z vln se stala šipka a já mám vidět s tvrdým i. Takže celá ta fotopaměť je ti úplně k ničemu. Vlastně ve finále všechno špatně, no ale... Má velkou fantazii, kustáva se, to je krásný. Ale jak se ti v hlavě z ucha stalo oko a tak celkem záměna těchto dvou orgánů není strašná, to mohlo být horší. Tak to kousek, že jo? To je kousek. To se ti mohli vyměnit dva úplně jiný a tam by to bylo fatálnější potom, jako víš, jako tohle to, jestli jde jenom o tvrdý i, tak je to dobrý. Ale tohle ale ještě, no, tohle se stává, to mám já taky. Jo. Já měl třeba depeše, francouzsky znamená spěchat. Ano. A já jsem se to naučil, takže voják nese depeši, proto spěchá, že jo. Jo, takže když ti říct spěchá, tak vidím vojáka, který nese depeši, že jo? Ale teď si představ, že najednou vidíš vojáka a nevíš co? Jestli flinta. Nenaskočí asociace. Ne, no to je přesně ono, jako to je strašné, tyhle ty pomůcky, to je strašná věc. Ano, mnemotechnické pomůcky, zapomeneš tu pomůcku a konec, ztracené. No to je pravda, to je nejhorší u lidí třeba, když si člověk chce pamatovat nějak jméno, že jo, tak to je strašný. No jasně, ano. Ano, proto se raději podívám do papíru, abych věděl, jak se jmenuje další host. Toho možná totiž podle jeho příjmení neodhalíte, protože ten nese příjmení svého tatínka, protože jeho maminka, tam těch tatínků taky byl, a on nám to vysvětlí. Dámy a pánové, Vincent Navrátil. Dobrý večer. Já bych ještě, když si sedneš, nesedej si, jde mladý, můžeš tak. Já bych si s tebou nutně potřeboval potykat. Já jsem Aleš, ahoj. A tak Vincent, těším. Ano, ahoj Vincku. Já totiž potřeboval si s tebou tykat, protože když se tyká, tak se mnohem líp nadává. No. Já bych ti potřeboval vynadat po letech, opravdu, protože kvůli tobě mě se naprosto změnil život. Ty to možná nevíš po letech, jo? Ale mě totiž ono neděse. Je to pravda, už je to... No, kolik je ti? 16. 16 let. Je to 16 let. Mě učila ve škole tvoje maminka a místo toho, aby nás učila celou dobu... Jako nějaká odvěta za mámu teďkonc bude? Ne, my jsme chtěli maminku na celou dobu naší školní docházky, ale přišel si do toho ty... Takže nás učila jenom necelý 2 roky. Máš mi k tomu co říct? Já už to příště neudělám, přísahám. Tak to ti věřím. No, my vás ještě budeme napínat pro vás, kteří nevíte, a pak taky vím, to si možná nebudeš pamatovat. U vás doma se dělali úžasný mejdany, když jsi byl malinký. My jsme vždycky přišel celý ročník, maminka navařila, napekla a my jsme tam potom i spali. A já si vzpomínám, že jednou jsem se probudil brzo ráno, to jste ještě neměli přistavěno, to tam byl ten starý barak, to jste ještě nebyl na světě, já bych ti mohl vyprávět. A probudil jsem se a mě tak bolela hlava, že jsem měl pocit, že opravdu někdo mi do ní vráží vidle. Nám bylo taky jako 20, že jo, to studenti jsme byli. A pak jsme zjistili, že malý Vincek má takový ty dětský hrabičky a když ráno stal a zjistil, že tam spí cizí lidi, tak nám těma hrabičkama jezdil takhle, s námi jezdil hrabičkama po hlavě. Máš mi k tomu co říct? Já to dělám doteď, když tam nějaká návštěva, tak vezmu, ale jako už jsem velký, tak mám velký hrábě. Ano, proto už k vám nejezdíme. Dámy a pánové, možná jste otušili, protože Vincek už je vlastně taky televizní a filmová hvězda. Vincent je synem Veroniky Žilkové. Tak, to je co? Nevidíte, to jsou ty děti slavný. Člověk jenom řekne, kdo je jeho maminka a publikum už tleská.
Já bych tady mohl jo, vzít to až po babičku, po dědečka a furt nic by se nedělo. Jaký to je být synem Veroniky Žilkový? Nám stačilo těch pár let a bylo to složité, maminka nás mlátila a taky nás vychovala. Jaký jste měl ty jako dětství? No tak ono je to těžký, přece jenom jako mít maminku ženskou. ale to je... Hezky. Vinsku, ale to je nejčastější varianta. To je nejčastější varianta. Dneska už to jde i jinak, ale většinou matky bývají ženský. To tě můžu uklidnit, že to jsme měli většinou. Tak do toho je to ještě herečka, no. Do toho je to ještě herečka. Zdravíme i Veroniku. Ona jako přece jenom, jako je nás tam víc, jako v té rodině, o hodně víc. Jako za koho bych mohl být kritizovaný nebo ano, jako ano. Nenáviděný. Ano, ano. Protože... Narážíš nenápadně na sestru Agátu. No a nás tam ještě víc. K tomu se dostaneme, protože to i rodina Wagnerových je proti tomuhle čajíček. Takže zorientujeme se. Ty jsi se narodil v roce 1997. To je strašný. Předevčírem. Jsme starý. 97. Maminka Veronika Žilková. Tatínek. Marek Navrátil. Stejný tatínek jako... Mého bratra Cyrila Navrátila. Bratra Cyrila Navrátila. Ale ten je starší. Ten je starší. A nejstarší je Agáta. Hanichová. Ano. Jiří Hanich, režisér. Ano. Potom už je Stropnický. To je novej tatínek. To je novej tatínek. Ano. To je macech můj. Maceška, macech je taky hezký. Macech, ano. Macech je pěkný a k němu to je velký macech takovej, ano. Ano. A tak ano. S tím má Kordulu Stropnickou. Ano. A to jsou jakoby všichni biologický. Ano. Ale tím vlastně, že přišel macech, tak přivedl další sourozence, ne, že jo? No jo. To jsi ještě zapomněl, hodně. Tři jsou. Faninka Stropnická, Anička Stropnická a ještě Matěj Stropnický. Matěj Stropnický, politik. Politik. Ano, ano. Sejdete se takhle někdy celá rodina? Jak vypadají Vánoce u Žilko Stropnické, Navrátilovej, Kránikovej? No, se to ještě hodně, ne pokazilo, ale jako rozvášnilo prachařovejma. Jo, ono se to připojili. Ještě, on to řekl hezky, rozvášnilo se to prachařovejma. Ano. Protože to je jenom také jako velká, rozsáhlá rodina. Ano. Herecká. Ale chvíli jste tam měli nějakého hokejistu, taky ne, si měl švagra? Měl Jiří Hudler. Ano, a to už není švagr. Je strašně moc, nemůžete po mně chtít všechny. Ne, já bych možná v rámci zestručení Agátu úplně vynechal z toho, protože tam bychom se asi těžce orientovali. Hele, jak to zvládáš jako brácha mít za sestru Agátu? Tak já to jako neberu, jako že to je nějaká jiná sestra. Ne, no to vím, že to není. Ne, jako že prostě jako je to Agáta, jako oplzlý řeči mých kamarádů, no to už jsem si zvyknul. A co říkají oplzlýho kamarádi? Ne, ale jako, že by chtěli jít domů, nebo že by jí naopak nechtěli domů? I dál než domů. A to je jako, je to nepříjemný, ale už jsem si nějaký konkrétní místa u nich doma navrhujou? Ano, přesně tak, ano. Jo. Třeba do kuchyně, jako, by jim uvařila. Tak kdybych hledal kuchařku, tak možná jedna z posledních, která mě napadne, je vaše Agáta, víš, jako. Ona umí výborně kuře. Ona jo? Celý život vaří jenom kuře. Tak možná proto už nemá hokejistu, třeba už mu ty kuřata, víš, jako nechutnali potom. Jak vypadá takový běžný den u Žilku? Kdo všechno bydlí u vás v Suchdole ještě v tom baráku a kdo už tak jako vylítnul? No ono jak kdy, jakoby protože maminka předtím jako byla jako velmi zapalená do toho jako někoho si brát, třeba jako když jako viděla někoho na ulici, který nemá jako kde přespat, jako ne přímo homelessáka, ale plácnu nějakou starou paní, který ujel vlak, tak si ji prostě vzala jako domů. Já jsem přišel do kuchyně a tam seděl úplně cizí člověk. Tak jsem se jako koukal, kdo to je. Ona se na mě taky koukala, kdo jsem, že jo? Takže najednou jsem stál u nás v kuchyni já a nějaká paní a koukali jsme jako na sebe. A to takhle maminka tahala domů, jako koho se jí zželelo? Ona je takový sociální no, typ. Jako... No, měl jsem jich tam dost u sebe doma, no. Jako... Jako paní, kterým ujel vlak. Jako, no, třeba jak chodila ségra s hokejistou, ano. Tak jsem přišel do pokoje a tam byl celý hokejový tým. Tak to byla zase klasická situace. Ano. A zase jsem jako ale co by za to kdo dal? Rozumíš tomu? No, holky by se to dali hodně, no, ale jako mně je jedno, že mám plný pokoj hokejistů. Že jako. Přijdu, Jágr ve vaně, co je mi do toho? To je moje vana. Co mi má zoležet Jágr ve vaně? To chápu. Hele, a jak se z toho vyhrabal? To tvoje dětství teda bylo příšerný. Chodila k vám sociálka často, nebo? No, jako třeba když nějaký paní se sociální péče ujel vlak, tak... Čili přišli ze sociálky jenom, když jim něco ujelo? Asi tak. Jo. Hele, maminka dneska dávala rady, když jsi sem šel? Já jsem, jakoby, já si moc nevidím. Já ji vidím jenom ve škole, protože
Je to, jako je to síla, ale ona je moje učitelka. To je síla. To vím, o čem mluvím. Já občas pláču. Ne, jako... Víš co, my jsme se naplakali a ona nás opravdu maminka mlátila, ale pozor, to je jako ve velmi dobrým, protože nás vychovala. A to jsem ještě její syn, že jo? No to tě musí mlátit ještě o to víc. No, jo? Jako já tam přijdu do té hodiny a ona mě zbije za to, že jsem nevynesl koš. Jako doma? No, samozřejmě. Já pak... jsem myslel ve škole. Ve škole, že vynášíš. Za pět minut mě zbije, že to hraju špatně. A tak. No ale jako je to přece jenom, že jako ostatním, když někdo něco neudělá špatně, ano, tak ho pokárám, ale po mně hodí botu. Jak já to znám, ale pozor, bylo to k něčemu, jo. Ta výuka pro někoho byla drsná. My jsme třeba hráli hru, která se jmenovala Na pocity. Jo, a stáli jsme v kruhu, to byly drsný opravdu podmínky, co my jsme měli s maminkou, ale fakt nás naučila životu. A řekla nějakou větu, naprosto indiferentní, třeba já nevím, dneska jsem měl k snídani chleba s máslem a ukazovala, a my jsme si museli navozovat pocity. Jo, zamilovaně, rozespale. A byl tam spolužák, který měl opravdu 2 metry, taky u vás spal před 20 lety, Radek Bár, a jemu řekla naštvaně. Jo, a on tak jako naštvaně říká, dneska jsem měl ráno chleba s máslem a tvoje maminka mu říká, ne, na, pořádně naštvaně, a on, dneska jsem měl to. A teď jak ona stále říká, ty jsi úplně blbej a tlustej a bez talentu, řekni to pořádně naštvaně. A on se opravdu asi na popátý tak vrhnul na tvoji mamču, že jí fakt svrhnul k zemi a začal jí škrtit. Přísám pánbu, kolega by to potvrdil. A ona jak ležela na té zemi, tak říkala, teď to řekni. A on říkala, dneska ráno jsem měl šlapat. Má takovýhle metody maminka pořád? Doteď je má, no. Taky se bych málem párkrát udusil. Jo. Co maminka říkala na to, když se zvrhnul na tuhletu kariéru, protože ty už si hrál ve filmu, hraješ v seriálu? No, ona byla strašně nešťastná, protože jako myslím, že nebo většina jako tady těch herců jako vidí, jaký to je. Ano. Jako fakt byla hrozně nešťastná, ještě studuju ke konzervatoře gymnázium. Ano. Abych na její přání byl doktor. Ona chce, abys byl doktor? Ano, protože ona je strašný hypochondr. Bude jaký škrtí ty studenti, tak si řekne, bude potřebovat něco takového. Já bych si přál, jako abych s ní bydlel, jako třeba do mých 50. A furt jako se o ní staral, no, jako doktor. A jaká je tvoje představa? Ne, není stejná. Úžasný. Jak vypadají takový třeba nedělní obědy u vás? Sejdete se všichni? Jako je velmi výjimečný, když se jako všichni sejdeme. Jasně. Protože máme to ale jako... tak na svatbách, ne? Vždycky, když se maminka vdává, tak jste tam všichni. No jo, takže se vidíme docela často vlastně. Ale já jsem Mrcha a vždycky si připravím pro svoje hosty nějaký takový překvapení před závěrečnou písničkou. Krásně jste povídali, ale mě by zajímalo, co všechno o svých rodičích opravdu víte. No. No tak povídej. Otázka první, jednoduchá. Na všechny jak. Na všechny stejná. Jo. Čuldo, táta, kdy se poprvé objevil na plátně. No, tak to nevím. V roce 1949 ve filmu Revoluční rok 1848. Tak to bych neřekl. Tady jsem dal pozor, abych to nesplet, že to nebylo v roce 1848 ve filmu Revoluční rok 1949. No, co pak Gáby Vránová? Pane režisére. Vladimír Krška, kde řeky mají slunce. Mm-hmm. A hrála tam správně vesnickou děvečku Bětu. Výborně, umí to. Krásně. Kdy se táta poprvé objevil ve filmu? Vy to máte jednodušší, protože je to zároveň naposled. Ve filmu. No? No to nevím. Slunce se, no. Ne, tam jenom skládal hudbu, tam nebyl. No, tak já to vím, víte, že někde byl na nějakém trakaři, ale co ne to na trakaři, na traktoru, já ti dám trakař. Karle, táta byl ve filmu na trakaři. Byla to bota jménem Melichar. Tam, ne. Tam to psal taky. Ne, no kde byl na traktoru? Na traktoru? Hnojil. Trhák, velmi správně. Máte bod, publikum má bod, ano. Co Veronika Žilková, kdy se nám poprvé objevila na plátně? Já si nejsem jistý, ale nebylo to, když svatba, tak svatba. Jmenuje se to, když rozvod, tak rozvod. Tak, promiň. On je zblblej, jak se v té rodině furt někdo žení, tak když rozvod, tak rozvod, ano, rok 82, s panem Menšíkem. To je hezký, že tam se všem hrála, ale to byl její druhý film. Aha. Poprvé to bylo o 2 roky dřív. Ano. 1980. Dívka s... S čím? Dívka s... Smušlí. Ano, paní má bod, tleskáme, dívka smušlí, výborně.
Hele, to mě začíná bavit. Jedny z nejslavnějších rolí Tildo. Otakar Brousek starší hrál císaře Josefa II. V... FL Věk. Výborně, seriál FL Věk. Aničku Čihákovou si zahrála Gabriela Vránová v... Chalupáři. Perfektně. Duet Hej mistře basů zpívá tatínek s... Haničkou Zagorovou. A teď to zpívá s Haničkou. Jo. Ale Wagnerovou. No jo, chudák Hanka, už jí to vzali. Mariánku Lebedovou si zahrála maminka ve filmu... Co máte doma na skříni? A to zapomenutý světlo? Co máte doma na skříni? Jak tě napadlo, když jsem se zdal, co máte doma na skříni, zapomenutý světlo? Tak to byl její slavný film, tak jsem to zkusil. Co máte doma na skříni, zapomenutý světlo? Lva. Český holva máte na skříni, se nekouká na skříni. A to má za to film, ne? No tak. No. Otázka poslední, tou se budeme loučit. Kdy a kde se narodil váš tatínek nebo maminka? Teď jsem na vás zvědavý. Děti, teď se ukažte. Tatínek se narodil v Krhanicích. Ano, a kdy? 28. září 1924. Hezky, výborně. No? 27. červenec 1939, Nové Mesto nad Váhom. Hezky, výborně. Tatínek, kdo z vás bude mluvit schválně? Tak jo. Já řeknu místo, Pepa může říct datum. Co může říct? Tak tady nám nastávají drobné problémy, Ida? Ve Kvelích. Ano. Tak rok dáte dohromady, ne? To určitě. V březnu. A rok? Kdy tak jako může být táta? 1942. 42, jo, březen a jako kdy tak jako? 23. 23 březen? No, 23 to je den po oslavě, přesně, no, 22. Ale to je právě ono, 22 je teďka u Pepy a 23 slaví u nás. Jo, vy vlastně nevíte, protože, takže další děti myslí, že 21 nebo 24. Ano, tam je to, čili narodil se v březnu 42. Co Veronika Žilková? 16.10., protože měla včera narozeniny. Neměla včera narozeniny. Měla včera narozeniny. Neměla včera narozeniny. Měla před 3 týdny narozeniny. To se přetáčí, ten pořad, to je to až za 3 týdny. Moje vlastní matka nebude lhát. Aha, no. Ten se nachytal. Krásně. Přece mi vlastní matka nebude lhát, kdy se narodila. Kdy se narodila maminka? 16.10. Což bylo zhruba před měsícem. Asi 3 týdny to bylo. Ano. 1961. Ano. Praha. Je to tak, opravdu. Měla včera narozeniny pro vás včera, pro vás před měsícem. Já myslím, že jste uspěli. A na závěr našeho dnešního Sejdeme se si zasloužíte tak, jako vždycky, píseň. No, abyste dokázali, že nejste tady proteční děti a že opravdu umíte. A můžu poprosit pro nás, pro všechny, tu z těch bídníků, tu zamilovanou, tu já mám strašně rád. Připravte si, dámy i pánové, kapesníky, budete plakat. Zpívají vám v tuhletu chvíli Tereza a Josef Wagnerovi. Už vás dávno znám a blíž k vám jdu dál. Ach Bože, to jsem tomu dal, krok váš mě zmát a taky jméno chtěl bych znát. O mademoiselle, jak bych vám říkat směl. Už vás dávno znám, ten princ v zámku. Jsem slečno student Marius. Kozeto selhává mi hlas. Není to znát. Umřu snad. Zkřísím vás. Už vás dávno znám. Jste mou závratí. Ať vás už nikdy nestratím. Trápím se tím. Jedece princ můj. Už vás dávno znám, chci žít s vámi, jen před vámi padám do kolem. Není to sám. Lásko má. Lásko má.
zaspívali vám sourozenci Wagnerovi. A dnešní Sejdeme se na cibulce je u konce. Tereska Pepa Wagnerovi. Myslím, že Otakar Brousek. Ondra Kepka. Vincent Navrátil. To byli naši dnešní hosté na cibulce. Moc vám děkujeme. Mějte se hezky a zase za týden na viděnou. Děkujeme. A shledanou. Kontrolní otázka pro pana Kepku. Kdo z koho se píše S nebo Z? Z. S, je to čtvrtý pád. Najdi si to. Mějte se hezky, na shledanou. Tak.